Mezi divadelními herci patří mezi absolutní špičku. To samé platí i pro dabing. Ale jeho tvář znají i diváci filmů a seriálů. Filmová kamera si ho všimla poměrně pozdě. A dá se říct, že ačkoliv se Alois Švehlík ve své filmografii může chlubit desítkami rolí v televizi i ve filmu, není s kamerou zas tak velký kamarád. Jeho role jsou spíše menší, přesto výrazné. Malý Lojzík se narodil 30. června 1939 v Pardubicích. Švehlíkovi rodiče byli obchodníci, kteří často cestovali po české zemi, navštěvovali různé trhy a prodávali své zboží. Od útlého dětství ho zajímalo, tak jako jeho o 9 let staršího bratra, divadlo. Ačkoliv už od malička toužil hrát, po základní škole nastoupil na střední průmyslovou školu strojní v Chrudimi, kde v roce 1958 odmaturoval. V té době už hrál jeho bratr Jaroslav ve Zlínském divadle a měl za sebou úspěšné studium na DAMU. V pozdějších letech se Jaroslav stal úspěšným divadelním hercem, na krátkou chvíli byl dokonce šéfem činohry ve Státním divadle v Ostravě, ale v roce 1973 zemřel na rakovinu. Alojzova cesta k divadlu byla složitější. Po maturitě totiž musel nastoupit povinnou vojenskou službu a teprve po ní zkusil podat přihlášku na DAMU. Jenže přijímací komise ho vyhodnotila jako nedostatečně talentovaného a nebyl přijat. A tak začala jeho pouť po oblastních a menších divadlech, a to bez jakýchkoliv zkušeností a teoretické přípravy. Po několika letech putování konečně dostal nabídku z městských divadel pražských, kam nastoupil v roce 1974 a vydržel tam dlouhých 14 let až do roku 1988. V roce 1987 hostoval v Národním divadle a svým výkonem vedení natolik okouzlil, že dostal nabídku na stálé angažmá. V souboru je dodnes a stále z jeviště Zlaté kapličky rozdává radost fanouškům divadla. Filmová a televizní kamera si Alojze Švehlíka poměrně dost dlouho vůbec nevšímala. Hrát začal v podstatě až po svém příchodu do Prahy. Hned jeho první role ale byla hlavní. Bohužel se jednalo o dost otřesnou podívanou. Československo-ázerbajdžánský film Větrné moře, který je dnes už naštěstí dávno zapomenut. V příštích letech už ale neminul rok, aby si Alois Švehlík nezahrál minimálně ve 3 i více snímcích. Nelze opomenout ani velmi důležitou součást jeho hereckého umění, a tou je dabing. Jeho hlasem promlouvají k českým divákům největší hvězdy světové kinematografie. Mimo jiné například Charles Bronson, Burt Lancaster, Robert De Niro, Anthony Hopkins a především Jack Nicholson. 3x a v tom je jedinečný, protože se to opakovaně povedlo pouze hrstce českých herců, byl za dabing oceněn cenou Františka Filipovského. Marto, co pak, pane Holan? Bylo to dneska hodně lidí. Stovky, pane Holan, stovky, to víte, neděle, krásný počasí. A podezřelý se vám nezdal nikdo? Já všechny pozorovat nemůžu, pane Holan. Neříkejte mi, že je zas něco fuč? Bohužel. Ne. Potřebuji mluvit s panem Holbenem. Nevíte, jestli se už vrátil z města? To se dá hned zjistit, pane Holan. Poklona Františku, to jsem já, Bárta. Pan šéf se už vrátil? Ne, já nepotřebuju nic, ale vrchní zahradník by rád věděl, jestli se může u pana šéfa teď hned zastavit. Jo, dobře, já počkám. Jo, vyřídím. Naschledanou. Pan Holan vždycky, kteroukoliv hodinu, řekl šéf. Díky, Bárta. A pořádně tu zamkněte. Samozřejmě, pane Holan. Děkuju vám, Františku, můžete jít. Prosím, pane Holbene. Posaďte se, Holane. Pane Holbene. Počkat, počkat. Napřed okuste tohle polské. Pro
vlozit. Ale za tu zprávu, co vám přináším, si tuhle dobrotu nezasloužím, pane Holbene. Snad nezmizel zas nějaký kaktus. Bohužel ano. No, je tam spousta krasavců. Některé dokonce kvetou. Ani tentokrát to nebyl kaktus. Jen tak pro oko. Takový, co ho kde kdo chce mít, ale... Tak už mě nenapínejte. Minulý týden to byl echinokaktus vyslicený. Pak gresnery. Ani mi to nepřipomínejte. V neděli ta vitia. Ten import přímo z Kostariky. A dnes? Melocactus longispinus. Pro Krista pána. To byl unikát, který v Evropě nikdo neviděl přes 50 let. Ale to znamená, to opravdu, Hola, neznamená, že ten zloděj je nějaký znalec. No to už je bez debaty. Co budeme dělat? Pane Holbene, jednoduše ten skleník zavřete a bude po ptákách. Ne. Tak to ne, Holane, to ne. Já vím, že vy si potrpíte, aby ta vaše sbírka byla veřejně přístupná, jenže... To je ušlechtilá záliba, ta se musí v lidech živit. No možná, ale já si zas myslím, že když nějaký malý kaktusář vidí, řekněme, takového zlatého gruzona za 1200, tak ho zbytečně jenom bolí srdce, že ho nemá. To se nedá nic dělat, Holene, takový ušlechtělý koníček je pro všechny. Skleník nezavřu. Ale musíte mi toho zloděje chytit. Najměte hlídače, zalarmujte policii a... Pane Holbene, to je těžká věc. Když máme 630 tisíc hrnečku, tak přece nemůžu ke každému z nich postavit jednoho hlídače. No jo, to nemůžete, to je jasné, to. Ale něco s tím přece udělat musíme. No, já se teda pokusím najmout nějaké revírní policejní inspektory, co jsou na penzi. Jak již bylo řečeno, Alojzův bratr Jaroslav podlehl v pouhých 43 letech zákeřné rakovině. Stejná nemoc napadla v roce 2006 i Alojze. Zaútočila jako blesk z čistého nebe. Nádor se objevil na hercově štítné žláze. Lékaři okamžitě začali jednat. Na 14 dní mě dali do kopky a léčili mě radioaktivní látkou, nikoli v chemoterapii. Když jsem se vrátil, museli jsme s manželkou Florou spát metr od sebe. Kvůli možnosti ozáření. Navíc mi to mohlo poškodit hlasivky, toho jsem se hrozně obával. První, co jsem ráno udělal, když jsem se probudil, bylo to, že jsem zjišťoval, jestli mluvím. Svěřil se herec Mladé frontě Dnes při jednom z mála rozhovorů na téma své nemoci. Dlouho se se svojí diagnózou ani nesvěřil své rodině. Nechtěl je zatěžovat. Herec nemoc překonal. Stále však žije s pocitem, že se může kdykoliv vrátit. Alois Švehlík žije celý život se svou první manželkou Florentínou, rozenou Štěpánovou. Původní profesí ekonomka je o 4 roky mladší a mají spolu 3 děti. 2 dcery a syna Davida, který je dnes již také uznávaným hercem. Snad největším profesním paradoxem Aloise Švehlíka je, že přednáší na Pražské Damu, kde patří mezi nejoblíbenější profesory. Na škole, kterou nemohl pro údajný nedostatek talentu vůbec navštěvovat. Tak co? Hlava mi třeští jak... Co říkal doktor? Řekl, abychom si ho vzali k sobě. Že je to prej jeho poslední šance. A co jsi mu odpověděl? Napíšu mu, že to nejde. Jak to, že to nejde?
Jak by k tomu přišla Jiřina? Nebo Klárka, ta obzvlášť? Já si přece nemůžu nechat nastěhovat do kvartíru cizího kluka. Ale on přece není cizí, Honzo. Pro mě to je odbytá záležitost. Dávno jsem na všecko zapomněl. Ale to lžeš. Ty se snažíš na všecko zapomenout, ale to nejde. Rozhodně ne za každou cenu. Franto mě ublížili. Kdybys viděl, co všechno na mě u soudu nakydali. Ublížili mě a basta. A nebyla to tak trochu taky tvoje vina? Jak mi tohle můžeš říct, ty, kamarád? Právě proto, že jsem kamarád. Tomáš ti přece neublížil. Tak dobře. Já ti teda řeknu všecko. Marie! Marie, otevři! Dobrý den, paní Borůvková. Nemůžu se dostat domů. Pane Vácha, víte, vaše paní... Co pak si je? Ani tam nechoďte. Co? Já myslím, že ani co? Není doma. Marie! Marie, otevři! Já vím o tom, že jsi doma! Otevři, ty vrcho! Otevři, ty potvoro! Tomáš. Kam vzdala kluka? Kam vzdala kluka? Ne! Klid, kamarád, klid. Uložili jsme ho vedle spinka jako andělíčka. Ty mrcho. Vypadni! Čau, Marie! Zabiju! Au! Ty kretele! Pojďte, pojďte radši domů. A zavolejte SNB, nebo se ještě pobijou! Honzo, prosím tě. Já ti přísám. Ne! Přiznám, že to bylo poprvé. Co se mě nachytal? Ne, stejně to všechno tvoje vina. Parta na sobě je ti milejší než já, naše rodina. Proč jsi nechtěl, aby šla aspoň do práce? Pochud to. Něčí jsem. Uvnit! Uvnit! Ne! Klíč! Já ti ho nedám. Klíč! Ne, je to moje dítě! Už tady nikdy nesáhneš, rozumíš? Nikdy! Ne, stop! Ne! Tomášku, pojď se. A nebreč. Nebreč. Tadinko, pojď. Tadinko.